20. Ano, a kdo to řekl první, já nevím, kdy jsem to nestihla postřihnout, tady někde, tady vzadu. Ano, tak prosím, tady máte naši krásnou zlatou odměnu. Teď už víte zhruba, na co se můžete těšit za odměnu, takže... Tak, přichází druhá koleda. Ano, Vánoce přichází. Výborně, tohle už byl trochu... Doufám, že to teda neřekl někdo dřív. Jako to, abyste se na mě tak všichni koukáte, ale gratuluji. A poslední, třetí, jedna z nejtěžších, takže se soustřeďte. Štěstí. Zpíváme. Dej. Jabka, štěstí. Dej. Zpíváme. Ano, dej mu štěstí, kdo to řekl? Tam vzadu. Aha, výborně. Tady vzadu. Tady je výborná, gratuluji.